No, Mikulášovi jsem nic neříkal, protože jsem se soustředil hlavně na toho čerta, takže jsem spíš jako věřil, že budu mít malou bramboru v pytlíčku a že to bude znamenat, že jsem ještě pořád na svobodě. Já si myslím, že si nevzpomínám, protože jsem měl vždycky takový záchvat i z čertů, že podle mě ze mě ani nic nevypadlo. Mikuláš ztratil plášť, ale dál to neznám. Tyjo, budulínek snad, tyjo. Jo, tak tu jsem uměl, budulínek. Tak pamatuju si jenom jednu ze základky a to je šušky, šušky, hrušky, šuškají si berušky. O čem si tam šuškají, co taková muškají? O čem ještě kolik chroust na svačinu slupne soust? Když je někdo vyruší, letí šuškat k moruši. To asi nedám. Ne. Nespomeněm. To už si nespomenu. Jako. My jsme tohle doma moc nedrželi a básničky. My jsme vždycky měli čokolády bez básniček, takže nic takového ode mě nečekej. Tyjo, tak to už si nespomenu. Spíš jsem brečel asi. Já jsem se tak bál, takže určitě jsem žádnou neříkal, to se pamatuju, to teď já měl z čertu hrozný strach, takže žádnou určitě. To podle mě žádnou, já jsem určitě zpíval, protože já jsem fantastický zpěvák. Tak to nevím, já jsem podle mě zpíval písničky, protože ty básničky mi jako moc nešly. Ty teď učím malou doma, aby to nějak vypadalo, takže si pamatuju spíš teďka básničky, které učím, ale jako básničky jsem říkal, určitě jsem nějakou říkal, ale tyjo, fakt nevím jako. Já jsem byl vždycky jako jednodušší, takže jsem možná zpíval třeba Skákal pes nebo něco. Aby to bylo rychle za mnou, protože jsem se vždycky schovával u nás na vesnici, to bylo šílený, když tam chodil ten Mikuláš s těma čertama, ještě pouštěli k nám domů vždycky třeba 10-15 čertů, tak já jsem byl z toho vždycky vyklepaný, to horečky, katastrofa, že mě odnesou, strašili, že zrovna hodný jsem asi nebyl. Jakou básničku si říkal Mikulášovi? Hody, hody do provody. Ne, to je... To není básničku, to je koleda.